Neperné chvilky připravil minulý týden chebským policistům muž, který svým chováním upoutal pozornost kolem jdoucích. V 9.15 jsme přijali oznámení, že muž stojí na železničním mostě směrem od Chebu na Františkově lázně a mává rukama. I hned na místo vyrazila policejní hlídka a policejní vyjednavač, kterému se zhruba po 20 minutách podařilo muže přesvědčit, aby z mostu slezl. 27-letý muž byl předán do péče rychlé záchranné služby. A důvody nám sdělil, že měl obavy nebo strach, že ho někdo pronásleduje. Po psychiatrickém vyšetření byl muž převezen do léčebny v Bohnicích. V prosinci roku 2004 bylo v Sokolovské knihovně otevřeno speciální zvukové oddělení s audionahrávkami pro nevidomé a slabozraké. V současné době si zájemci mohou vybrat z nabídky okolo 200 titulů různých žánrů. Tak půjčují si převážně beletrie, jsou to detektivky nebo historické romány, životopisné romány. Doposud byly jednotlivé záznamy na audiokazetách, nyní jsou na řadě CD disky. Zajímavými přírůstky do sbírky je 7 zbrusunových titulů s regionální tématikou. Je to projekt, který jsme realizovali za finanční podpory Ministerstva kultury a Nadace Českého rozhlasu ze sbírky Světluška a je to regionální literatura. Některé významné tituly regionální literatury jsme nechali namluvit lidmi ze Sokolovska. Zájemci tak mohou slyšet například Dagmar Prchalovou. Kapitola 5. Jak vznikl Sokolov. Kdy Sokolov vznikl, nikdo neví a už se to asi nikdy nedoví. Nebo Jana Picku. Václav Němec, Zdeněk Machytka, bylo, nebylo. V rytířském sále Lokeckého hradu. Je to z oblasti dějin, potom jsou to pověsti ze Sokolovska a kniha o městě Sokolov. Nahrávky jsou k dispozici každé úterý od 12. do 17. hodiny a ve čtvrtek od 10. do 12. hodiny v Sokolovské knihovně v oddělení pro nevidomé a slabozraké. Západočeská univerzita Plzeň pořádá Den otevřených dveří. Plzeňská část již proběhla minulý týden, zatímco Chebská fakulta zve v pátek 30. ledna. Zájemci mohou ve dvou termínech od 11 a od 14 hodin zajít do stupňovité posluchárny. Zde jim bude představena nabídka fakulty. Dozví se o struktuře stávajících i nových studijních oborů, které jsou zaměřeny především na podnikovou ekonomiku či cestovní ruch. Pro mnohé zájemce bude jistě lákadlem stipendijní program Erasmus. Ten umožní v příštím studijním roce vycestovat na zahraniční partnerské univerzity celkem 111 studentům fakulty. V následné prohlídce areálu navštíví jednotlivá pracoviště, učebny či fit centrum. První vernisáž Městského muzea ve Františkových lázních proběhla v nových prostorách v Dlouhé ulici. Výstava německé amatérské malířky Anny Walitzer upoutá svou veselostí a barevností. Autorka se věnuje převážně technice akvarelu, ale jsou k vidění také olejomalby. Kromě kytic růží, macešek či hortenzí má zřejmě autorka silný vztah také k lázeňskému městu, což dokazuje na obrazech pohled z okna nebo park ve Františkových lázních. Kolekci doplňují také obrazy z Paříže či slunné Itálie. Výstava potrvá do 4. března a můžete si ji prohlédnout každý den, kromě pondělí od 10. do 17. hodiny.